Ahoj přátelé, tady je Melanie se Síly pro život. Zdravím vás a vítám u dalšího videa. Já jsem dneska u nás na zahradě, kde zrovna připravím další záhony. A je to totiž tak, že jaro přišlo i k nám na sever. Všichni se z toho radujeme, celá naše rodina má radost, děti můžou si hrát venku a já se Štěpánem jsme taky často venku. Tak jsem si říkala, že natočím video, protože vím, že zároveň spousta z nás máme trošku problém s jarní únavou. Tak, máte dneska tady od mě 5 tipů, jak ven z jarní únavy. Tak, jsou to úplně jednoduché věci, co můžete jet hned i dneska ještě vyzkoušet. Není to náročný a jsou to věci, co mě vždycky hodně pomohly, tak třeba to vyzkoušíte a zjistíte, že vám to taky může pomoct. Tak, začneme. Hned první věc je de facto logický, ale přesto hodně z nás na to zapomínáme, je, musíte pít dostatek čisté vody. Tak, jak všichni víme, člověk potřebuje vodu prostě na život úplně jako existenčně a přesto hodně z nás prostě přes ten na to nemyslíme. Já taky to znám, když mám hektičtější dny, tak prostě na to zapomínám a pak zjistím, že večer že jsem málo pila nebo najednou mám strašnou žízeň a to je de facto už pozdě. Takže zkuste prostě vypít co nejvíc čisté vody. Já jsem si to naučila před léty, jak jsem poprvé držela na jaře půst, tak najednou člověk vypije 5-6 litrů vody denně a pozná, jak je to strašně posilující. Tak z té doby fakt se snažím pít hodně vody a musím asi, nebo možná nemusím dodat, že samozřejmě důležitý, jakou vodu pijete. Ale já si myslím, že teďka by to asi bylo moc to všechno říct. Já si myslím, že s Štěpánem asi chystáme na další videa o vodě, protože hodně z vás nám psalo, že máte dotazy na tuto tematiku. Takže první věc, pijte dostatek vody. Hned druhá věc, jak by to mohlo být jinak, když nás znáte, tak vám samozřejmě doporučím jíst divoké bylinky. Protože to jsou ty jako potraviny s největším obsahem všech těch vitálních látek, co náš organismus potřebuje. Je tam vysoký obsah všech těch věcí, co třeba v kulturní zelenině už dneska tolik není. Všechno to najdete v kopřivách, v pampelišky a všechno ty bylinky, co vás tak představujeme, tak ty to mají. A je to hodně snad, když to prostě přidáte do stravy, uvidíte hned, že budete mít víc síly. Tak druhá věc, divoký bylinky. Třetí věc se týče taky stravy. Tam je to tak, že prostě přes tu zimu je to třeba náročnější, ale na jaře je úplně jednoduchý se stravovat co nejvíc prostě s čerstvýma potravinama. Nemusí to být 100% vegetariánství, to taky my neděláme, ale dejte si prostě do jídelníčku co nejvíc salátů, samozřejmě taky zase k tomu patří ty divoký bylinky. Dejte si tam prostě zeleninu, hlavně tu zeleninu doporučím, protože ovoce to je zase další téma, spousta z nás prostě má třeba problém s fruktózou, s tím ovocným cukrem. Ale ta zelenina je velmi důležitá. A je to tak, že nevařená strava má mnohem víc ty životní energie v sobě, která prostě nám je pak k dispozici, když to sníme. Jo? Tak jako spíš používat prostě čerstvé věci. Tak, to byla třetí věc. Čtvrtá je běžte ven do přírody. Je to důležité, aby jsme šli ven, aby jsme prostě byli. Jedna věc, aby jsme byli v pohybu po té dlouhé zimě, co většinou pak sedíme doma, aby jsme se pohybovali, aby jsme se třeba i potili. A další věc, aby jsme byli v slunečním světle. Tak my jsme to teďka poznali, jak jsme byli prostě části zimy v tropech, tam slunce svítí pořád a hned je snad, jak člověk má mnohem víc energie. Protože tady prostě v Evropě mnoho z nás má nedostatek vitaminu D.
jako jenom kvůli tomu, že to slunce málo svítí. Takže z toho pak jsou různý zdravotní nebo psychické problémy. Takže pokud sluníčko jenom trošičku svítí, jako když vykoukne mezi mrakama, tak šup ven na čerstvý vzduch a prostě se vystavět tom světlu. Tak to je čtvrtá věc. A pátá věc ještě se týče trošku našeho mindsetu, jako to, co máme prostě v hlavě nastavený. Tam bych vám doporučila prostě používat tu energie, která stejně teďka na jaře v přírodně vládne. A to je ta energie, že prostě všecko je nový, všecko vyraší, všecko roste, všude jsou nové věci a to můžeme i v našem životě takhle prostě nastavit. Takže spousta z nás to má přirozeně, že máte nový nápady třeba, nebo spousta z nás se třeba myslí, že bude víc sportovat, že mění stravu, že chce zhubnout, nebo cokoliv. A na jaře jsou na to nejlepší podmínky, protože prostě celá ta energie je taková. A je to úplně snadno s tím začít. Takže používejte tuhle tu atmosféru, která je, a můžete si nastavit jakýkoliv cíl, jo? Může to být velká vize, třeba založíte sdružení nebo firmu, nebo prostě měníte povolání, ale můžou to být i takové malé věci, že prostě jenom si řeknete, uklízím si doma, budu mít jako víc pořádek, jak venku, tak i jako vevnitř, nebo jak jsem řekla, s tou stravou, nebo s hubnutí, cokoliv. Takže myslím, že teďka je ideální moment na to s tím začít. Tak, to už bylo všechno na dnešek. Myslím, že těch věcí je určitě víc, mě napadnou další věci, ale třeba těch pět jsou dobrý jako na začátku, abyste začali. Hlavně nepřemýšlet o tom dlouho nebo čekat, než máte všechny informace, protože těch je tolik. Začněte prostě s tím, co máte, a když vás třeba oslovilo jenom jedna věc z toho nebo dvě věci, tak začněte s tím, ale začněte dneska ještě nebo nejpozději zítra ráno, protože to jsou věci, co můžeme hned prostě aplikovat do našeho života. Tak jo, tak když vás to inspirovalo, tak budu ráda za palec nahoru nebo za nějaký komentář. A jinak vás moc zdravím a těším se na další